jen pro ten dnešní den. Tmavomodrý. Počkej chviličku. Láska je jako večernice. Vítejte u Suprafon podcastu. Milí posluchači tohoto suprafonského podcastu, ráda bych vám představila člověka, kterého ale, myslím, si není nutno představovat, protože kdybyste ho viděli, tak byste zjistili, že ho zná úplně každý v této zemi od nejmenších dětí. Je to Zdeněk Svěrák, jeden z nejlepších lidí v téhle zemi. Ale. Ano. Inspirovaný, vtipný, talentovaný, úžasný, hodný člověk, skvělý. Neznám nikoho jiného dalšího v této zemi, který by se mu mohl rovnat. Opravdu, a mám velkou radost, že jednak s ním mohu pracovat, čím se také představím. Já se jmenuji Naďa Dvorská a jsem nejprve producentka a posléze i režisérka některých Zdeňkových děl. A teď si představte, že režírujete autora a interpreta svých vlastních, jeho vlastních výtvorů. To znamená, že myslím si, že spíše se na mě hodí to, co mě Zdeněkrát říká, a sice svačinářka, a když mě chce potěšit, tak řekne umělecká svačinářka. Umělecká svačinářka, to je přesný. Naďa totiž na každý natáčení přinesla chleby, a mezi nimi byl nějaký zelný list nebo co. Prostě dobrutky. Dobrutky, no, a za odměnu, když jsem dobře mluvil, tak jsem dostal tu svačinu. Tak my jsme se sešli hlavně proto, že vydáváme nyní poslední Zdeňkovu knihu ve zvuku, a ta se jmenuje Povídky a jedna báseň, a budeme si o těch povídkách a jedné básni povídat, ale až nakonec, protože nejdříve shrneme to, co všecko se Zdeňkem Svěrákem už za téměř půl století v Suprafonu vyšlo. A to jsem se právě chtěla zeptat. Prosím, Zdeňku, začaly Cimrmanové někdy v roce 76, vyšel, myslím, že první dlouhý, široký a krátkozraký. Ano. Kdo byl iniciátorem celého toho zvukového vydání, toho představení? Nemohl to být pan Šrámek? Já se domnívám, že ano. On potom hrál ve vašem filmu Nejistá sezóna, ano, že? Ano, ano. A ještě někdo kolem toho, jak to tehdy probíhalo? Protože já si vzpomínám, že kolem toho vždycky byl pan Tušl. Jirka, ale to tam ještě Jirka Tušil nebyl. Ještě ne. To ještě ne, to je rok 76. Tak to ten je byl pro mě moc daleko, ale víš, na co si asi vzpomínám, že my jsme se toho báli. My jsme byli tak neskušení, že jsme si mysleli, že když ta hra vyjde na desce Suprafonu, že už ji každý bude znát a nebudou nám chodit diváci. Skutečně, tak takovouhle bláhovou obavu jsme věděli, nevěděli jsme, že opak je pravdou. Já si vzpomínám, že v té době jsme pouštěli vaše desky od začátku do konce, furt do kolečka, takže jsme to znali všichni z paměti, a nestalo se vám pak při představení, že se diváci dožadovali toho, aby to bylo stejné jako na té desce? To vždycky způsobí u těch znalců jako oživení v sále, když tam je něco jinak jiného, než znají. Ale má to výhodu, že oni dokážou napovědět, když herec zapomene, a někdy i zborově. To se stalo v Brně Pavlu Vondruškovi, zapomněl, jak pokračuje básnička, a celý ten cirkusový stan mu to napověděl. To je moc hezký. No, kromě teda těch LPček, tak ještě se v Suprafonu začala vydávat tvoje tvorba pro děti, a ta začala taky velmi brzy, a vydali jsme ve takovém kompletu, který se jmenuje Pohádky, tak tam jsou tři auta, Krápník a Františka, Kolo se zlatými rávky a Radovanovy Radovánky. Ta tři auta, to jsou z roku 63, to si byl prvotina. Mladoučkej chlapec, a to si začal hned pracovat pro rozhlas a dělat pohádku o třech autech. No hned ne, ale byl to můj sen, to byla meta.
Když jsem jako neskušený redaktůrek toho rozhlasu armádního nastoupil, tak jsem si říkal, nejvíc by bylo, kdybys dokázal napsat nedělní pohádku. Protože to bylo tak poslouchaný útvar, že celé rodiny čekaly po obědě, až se to spustí. 13.30. No, no. A tam to bylo prostě... Tatínek se posadil ke kamnům a on byl na zádech holosti, tak se hřál o ty kachle. A maminka měla nádobí, ale směla jen tiše, ne aby s tím rachotila, rumplovala. Nerumpluj, s tím je pohádka. No a já jsem se položil na gauč a spustil jsem fantazii, jak asi ta princezna vypadá. Tak, no čili tenhle ten cíl jsem si splnil nejdřív tou pohádkou Tři auta, a to byla opravdu zvláštní pohádka, nestala se nějakým šlágrem, ale ta pohádka Tiché šlapací království, která později byla přetočena pod názvem Kolo se zlatými jeřávky, ta byla velice populární, tam k dosažení té mety došlo. No, my jsme si spolu seznámili v roce 95, když jsme nahrávali Radovanovi Radovánky, to znamená, že se známe už hodně, hodně roku. A tehdy si mě ty taky seznámil s režisérem Honzou Fuchsem, s kterým jsem potom řadu let pracovala, protože ty jsi s ním měl zkušenost. Ano. Tehdy ty Radovanovy Radovánky v tvé interpretaci byly úžasný a jsou pořád, protože jsou na tom našem kompletu. Ale čím se lišily od toho filmu? Od televizní podoby. No tam to dělal režisér pan Smetana a já jsem se nesměle nabít, že bych měl chuť toho Radovana namluvit i vyprávět to. A on říkal, no to je vyloučený, pane Svěrák, protože já jsem byl jako speaker neznámý. No a že už to má pro Luďka Sobotu. Tak já jsem si říkal, no budete jiný, než jsem si představoval, ale bude to určitě veselý. No veselý to bylo, ale mě to nedalo a namluvil jsem si to potom sám u vás. A já ti tím pádem děkuji, protože jsem se dostala na úplně jinou kolej, protože jsem i předtím dělala úplně jinou práci v tom suprafonu. Mm-hmm. Takže díky tobě jsem se opravdu jednak seznámila s tím Honzou a rozvinulo to i v mém případě úplně jiné možnosti. Takže strašně ještě dodatečně ti znovu děkuji. Ale musím říct, že v těch pohádkách se objevuje tvá neuvěřitelná tvůj vtip. To je tak vtipný všechno. Myslíš? Že to je úplně nádhera. Kromě pohádek jsme ještě vydali operky, písničky, pan Buřtík a pan Špejlička a Zdeněk Svěrák vypráví své pohádky, tatínku, ta se ti povedla. No, a to už si ale psal pro své děti, že? To jsem psal pro své malé děti, pro Haničku a Honzíka. A ta má zvláštní osud, ta pohádka. Já jsem to nabídl Albatrosu, protože jsem... To bylo po zkušenosti s mými dětmi, které, když jsem jim položil otázku, jestli chtějí, abych něco přečet a nebo vymyslel, tak vždycky vymyslel. A oni si vybírali témata, a těžká témata, třeba stolní lampa, a vypravují pohádku. No nebo hasicí přístroj. Jo. No a tam bylo napínavé, jestli táta z toho něco upletle. No a já jsem tohle to právě udělal v té knížce. Tatínku, ta se ti povedla, myslí se, ta pohádka se ti dneska povedla. A nabít jsem to Albatrosu a oni mi to odmítli s tím, že to nemá žádný nápad, že nic nového nepřináším. A já jsem po 10 letech na to narazil, na ten rukopis, přečetl jsem si to
a zjistit jsem, že se mi to pořád líbí. A tak jsem měl tu drzost, že jsem do toho Albatrosu napsal. Po 10 letech jsem si přečetl svůj text a zjišťuju, že je stále výborný. Zkuste se na to podívat také jinýma očima. A oni to vydali. No a my taky jsme to vydali ve zvuku v tvé interpretaci a má to obrovský úspěch. Takže to je tak. A teď bychom mohli na to navázat, protože kromě tvorby pro děti, tak píšeš i pro dospělé a tady máme úplně obrovskou přehlídku tvých povídek, kterými jsme začali někdy před kolika lety, já se podívám, před 13 lety vyšla první zvuková verze Zdeněk Svěrák povídky a na to navazily řady dalších povídek, až k těm dnešním, ke kterým se posléze dostaneme. Ale já jsem se jenom tě chtěla zeptat, protože vím, jak při těch našich nahráváních, jak máš sebou notýsek a tam si zapisuješ zajímavosti, které, když si při té svačince povídáme, takže se zeptáš, jestli to můžeš někdy použít. Máš takovýhle opravdu inspirativní zdroje z toho, co ti kdo povídá? Já zjišťuju, že bohužel těch zápisků ubývá. Asi je to tím, že jak se málo teď stýkáme v době toho koronaviru, tak ubývá mých zápisů, nápadů a ono ubývá i vtipů. Ještě jsem nezažil období ve svém dlouhém životě, kde by se tak málo vyprávěly anekdoty. Jo, a já nemůžu přijít do společnosti nebo do divadla a říct, kluci, mám novej, protože nemám. To je zvláštní situace. Taková propadák historický, protože to se nedělo nikdy za mého života. Ano, a vždycky jsme si tím pomáhali, když nám bylo úzko, tak naopak se vyrojili. Ford byl přece to, čeho jsme se chytali všichni, jak záchrana tonoucího. Takže to je pravda, že já také neznám teď poslední dobu anekdotu a znám, ale naopak tebe, který vždycky přijdeš a začneš vyprávět for, aby jsme se všichni dobře naložili a měli jsme radost ze života. Ano, dneska tě zklamu, nemám nic. Ale přesto mám radost, že můžu s tebou ten rozhovor dělat. Prosím tě, my jsme kromě teda těch povídek, ze kterých pravděpodobně si taky čerpal teď pro premiér bude za týden nebo za 14 dní filmu Betlémské světlo, tak si ještě namluvil ve zvuku i své dvě další knížky a to sice Strážce nádrže, teda Postrniští bos a Strážce nádrže, Postrniští bos už byl také krásný film, z kterého jsem úplně nadšená a Strážce nádrže zatím ještě žádný film nebyl. To asi se pro film nehodí. Ten dopisový formát je proto nejlepší Jasně. No, prosím tě, jakým způsobem si, jestli můžu, ještě pro ten film, ten poslední, to Betlémské světlo, jak jsi vycucával ty příběhy z těch svých povídek, jak jsi to dělal? No, tam k tomu vycucávání došlo u Honzy. Já jsem nenapsal scénář, ale Honza si vybral 3 z mých povídek a spojil je. A spojil je tak, že já, kdybych dostal za úkol ty 3 povídky nafilmovat, tak bych udělal jednu, pak druhou a pak třetí, ale on se tohohle bál, protože říká, že ten divák sotva se s těmi postavami seznámí, tak už příběh končí a začíná další seznamování, tak on to ty povídky táhne, jako by nabral do té rybářské sítě všechny ty postavy ze 3 povídek a dohromady to vypráví. No a jsou to 3 povídky Ruslan a Ludmila, Fotograf a Betlémské světlo. A podle té závěrečné taky dostal ten film název. Abych ti řekl pravdu, tak on se k tomu dostal, protože se mu nelíbí scénář, který se mu dal, scénář pohádky pro děti. A abych už neotravoval s tím, aby to natočil, tak si napsal tenhle scénář a dal mi tam hlavní roli. Čili já jsem na 2 roky přestal dotírat. No, no.
Ale to se mailí, jestli si myslíš, že já s tím přestanu. Já se nemůžu dočkat toho filmu a jsem hrozně zvědavá, jakým způsobem to, si to zpracoval, nebo jak to on zaspracoval. No. Při každém vánočním betlémském světle na tebe myslím. Takže, protože naše děti si také berou betlémské světlo. Ale teď se tedy dostáváme k té naší audio knize. Ještě Cimrmany jsme ne... Už jsme... No můžeme si klidně o Cimrmanech víc povídat, no samozřejmě. Já mám totiž hezkou příhodu. No vyprávěj. A bylo to loni, když se uvolnilo hraní a my zase mohli jít na zájezdy, tak já jsem byl na chalupě a z té chalupy jsem výjížděl někam na Moravu na zájezd. A vzal jsem to zkratkou, abych se dostal na dálnici D1 dřív přes les. A v tom lese byla taková úzká asfaltka, ale najednou přes ní byl obrovský nákladák plný klád. Nakládali prostě klády. A čímž já jsem nemohl projet. Hrozilo nebezpečí, že to nestihnu. Tak já jsem šel k tomu člověku, který ovládal ten nakládací jeřáb a říkal jsem mu, prosím vás, já jedu na zájezd a hrozí nebezpečí, že to nestihnu. Jak myslíte, že budete dlouho tady ještě nakládat? On říkal, no dost dlouho, ale můžeme udělat dohodu. Já vám vycouvám, když mi podepíšete CDčka Cimrmany. A já vám, a kde se ženeme? A on říkal, já vozím v kabině furt. No a teď vyndal tu složku se všemi hrami a zřejmě to poslouchal, protože to bylo dost odrbaný. No tak já jsem mu to podepsal a on vycouval. To je výborný, ale stejně si tím pádem dostáváme k tvé poslední povídce a jedna báseň, protože tam je přeci ta povídka Pes, ano. Kde se... Ten hlavní hrdina je strašně podobný Karlu Gottovi. Ano. A má doma nemocního pejska a potřebuje se k němu dostat. A taky se dostane do zácpy, do kolony. Mm-hmm. A využije toho, že vypadá jako Karel Gott a jde. A všichni si myslí, že to je mistr a mistr řekne, že potřebuje rychle na koncert a oni mu uvolní a on jede. To znamená, já jsem si říkala, to určitě Zdeněk čerpal ze svého života, protože vypadá jako Zdeněk Svěrák. No, takže tak, každý pozná. To se mi opravdu stalo. Ano, takže ne. Přesně. Já jsem se nevydával za Karla Gotta, ale zkusil jsem. To bylo ale hrozný, jet tou uličkou, když lidi tam čekají a pokuřujou a najednou si někdo troufne jet až k hasičům. Ale mě hrozilo nebesí, že musíme poslat lidi domů, protože jsme měli představení a tak já jsem tomu náčelníkovi hasičů řekl, prosím vás, kdybyste mě pustili, tak 300 lidí zažije divadlo a když mi nepustíte, tak budou domů. No a on se rozhlíd a řekl, tadyhle ten hlavní hasičák bude odjíždět, nenápadně se za něj zařaďte, protože teď to ještě bude vyšetřovat policie a to byste tady zkejsnul. No tak jsem to, já vždycky spojuji věci, které se mi stanou. Takže by se to hodilo do povídky. Přesně a já si myslím, že tady v tom posledním kompletu, že to je opravdu mimořádný. Tam třeba zrovna v té první povídce, která se odehrává v Karlových Varech, kde ty taky figuruješ, tak seš tam přímo i jakoby jmenován v té odpovědi o životě. Takže to je jasný, že je to ze tvého života. A pak se mě tam vyjevila jedna situace, kdy jsme si vyprávěli při té zvačince se zvukařem Ivanem Mikutou, který ostatně nahrával všechna ta představení už dávno v těch 70. letech. To znamená, že opravdu je to taky takový člověk, který tě zná už mnoho a mnoho desítek let. Tak Ivan vyprávěl o svých příbuzných v Austrálii, o svých dětech v Austrálii. Ano, a ty jsi to napsal a už to tam v té povídce taky je. A myslím, že Ivan z toho měl neuvěřitelnou radost, když to potom zjistil, že to tam je, protože se mě už několikrát tal, hele, a použil jste něco z toho. No.
Takže to je i pro radost nás všech, když zjistíme, že to jen tak nemlátíme zbytečně, když při té svačince něco vyprávíme, že ty to dokážeš všecko neuvěřitelně zúžitkovat. No všecko ne, ale no, když je většinu toho strašně moc hezky. A například je tam hodně silná povídka o tvé tchyni, o té paní, která se tam setkává. A mně se zdá, že prostě ty umíš tak úžasně čerpat z toho, co ti život přináší a že to přináší potom další nějaké příběhy, nějaké výsledky právě v těch povídkách. A prosím tě, řekni ještě jenom o té básni, kterou zavírá celá ta... Aha, no to je zvláštní, že já jsem si troufnul dát do knížky báseň, přestože nejsem básník. Ale Čepelka, který básník je, ten říká, že podle téhle básně bych básníkem mohl být, kdybych chtěl. To je pro mě ta podsta. No ale já jsem šel jednou směrem k Václaváku, Jungmannovou ulicí a slyšel jsem rány kladivem. A zjistil jsem, že na Můstku budujou tribunu jako každý rok a že buď to je k 28. říjnu a nebo k 7. listopadu. Už to je, čili k říjnové, velké říjnové. No a teď jsem chvíli pozoroval ty tesaře, jak to staví. A doma jsem nemohl usnout a sedl jsem a napsal jsem takovou fantazii o tom, jak na tu tribunu byla přivedená ženská, která se podobala Boženě Němcové, a že to byla pravda. A že tu pravdu tam mlátěj a k smrti umlátěj, až ji pak odvezou na Volšana. A volil jsem tenhle ten volný verš, protože mi to připadalo jako nejadekvátnější k tomu vyjádřit ten pocit. Tam nejde ani tak o děj, jako o pocit. No a ta báseň končí tak, že vlastně ta manifestace, kde se ta pravda utlouká, skončí tím, že jedna holčička dýchne, aby rozhoupala praporek nebo co, a ostatní se přidají a tím dechem všechny na té tribuně vlastně odstraní. A netušil jsem, že za měsíc nebo za dva se to stane. Takže jsem se projevil jako prognostik. A tam je i nádherná situace, kdy ta pravda potom vstane z mrtvých. Ano, a jde do domu módy. A jde do domu módy si koupit něco, aby odolala všem tlakům budoucím, ano. Protože vždycky se na tu pravdu bude nějakým způsobem utočit. Je to naprosto fantastická báseň. A ještě, prosím tě, povídka Generál, ta předpokládám, že zase pramení z nějakých tvých zkušeností, když jste dělali Tmavomodrý svět? Taky. Když jsme dělali Tmavomodrý svět, tak já jsem se seznámil s mnoha ještě žijícími západními letci. Někteří bojovali v bitvě o Británii. A s někým jsem se spřátel dost důvěrně. Měli jsme se rádi třeba s Františkem Fajtlem nebo s generálem Liškou z Plzně. Ale k tomu, k téhle povídce mě vedla nejen tahle zkušenost s nimi, ale jeden poslední žijící účastník bitvy od Británie, který lítal na těch Spitfirech, si postěžoval v jednom rozhovoru časopiseckém, že mu připadá, jako by ta druhá světová válka vůbec nebyla. A já jsem si říkal, jak to? A teď jsem si to přečet celý. A on si tam uvědomuje, že mladá generace, která by možná ani nebyla nebýt té války vítězné, nebýt toho,
jak Churchill řekl, že taková malá hrstka lidí udělala pro lidstvo to, že zvítězila nad Hitlerem. Kdo ví, jestli bychom nebyli na Sibiři, že jo? Vysídleni, jak to chtěl Heydrich. No takže jemu asi připadalo z těch besed, kterým, že ta válka nebyla ani. Rozumím, a to, o tom mě vedlo k napsání té povídky, která takovou besedu se studenty zachycuje. Je to nesmírně silný. Každý z těch příběhů buď je nesmírně silný, anebo je vtipný a že se člověk může smát, anebo je to skutečně jako záznam nějaké reality třeba o tvých plotínkách nemocných a tak dále. A k tomu je, myslím, že kongeniální hudba Jaroslava Uhlíře, protože ten to opravdu umocňuje ještě to tvoje vyprávění. Takže celek podle mě je opravdu něco fantastického. Já jsem pro mě je to po každý velký zážitek, i když už to slyším po kolikáté, tak znovu a znovu si to vychutnávám vysloveně. To je hezký, když režisér si vychutnává svou práci. No není to moje práce, je to hlavně tvoje práce. Ale jenom mě ještě prosím tě řekni, to by mi taky zajímalo, jak to bylo s tou ruinou, kde jsi k tomu přišel. To je jedna z mých prvních povídek z 60. let. My jsme jednou šli dvě rodiny, Božík Penc, kolega z divadla, ale to ještě nehrál s námi. Oni měli na Šumavě chalupu a šli jsme na výlet na hrad Choustník. A bylo horko a než jsme se tam vyšplhali, tak to... A byli jsme strašně zklamaní, že ta námaha nestála za to, že ten průvodce vlastně neměl nám co říct. Říkal, tady to vyhořelo a tady bylo tohle. A já jsem říkal, já kdybych byl tím průvodcem, tak už protože je to na takovém kopci, bych ty diváky odměnil, že bych si něco vymyslel, jo? Že bych řekl, tak tady na tom kameni se popravovalo. Nebo... No a tak jsem udělal povídku, která se jmenovala Ruina musí být opředena. Tady jsem to uvedl pod zkráceným názvem Ruina. No a ta povídka byla vyznamenána tím, že jí načetl v rozhlase československém František Filipovský. Můj idol, který načetl třeba Bylo nás pět, Karla Poláčka. A teď najednou tenhle ten můj výtvar. Jo. Tak mě to hrozně těšilo. Tak jsem jí tam dal, i když je trošku jiná, než to, co teďka píšu. No, mně se zdálo, že tam je úžasně zachycené tvoje naprosté mládí v tramvajáčkovi třeba. Tramvajáček a autobie, grafické až hůza. Jasné, jak, ale právě, že to je nádherný, jak bezelstně a naprosto pravdomluvně se tam odhaluješ ve vší své nahotě. Ano. To je, jo, a teď ještě prosím tě, a jak je to s těma řekama? Řeky, no to jsem si říkal, že tady jsem trošku vynálezce. Řeky v té povídce neznamenají vodní toky, ale typografický útvar. Když vezmete stránku knížky a trošku přimhouříte oči, tak je tam uvidíte. Jsou to takové bílé křivky, které způsobila nedbalost toho sazeče. Oni musí dbát o to, aby tam ty řeky nebyly, aby vás ta sánka neupoutala tím, že je uhlopříčně se táhne bílý pruh. No a právě tohodle toho těch řek využil hrdina té povídky, který měl být zavražděn a věděl to, aby nám dal těmi řekami vzkaz o tom vrahovi. Ano, on tam vlastně jeho jméno, řeknu to rovnou Hruška, udělal tam z těch řek Hrušku, čili my po letech jsme zjistili, aha, byl skutečně ho zavraždil Hruška. Čili to, myslím, ještě v detektivce nikdy nebylo tohle. Ne, je to naprostá inovace. A neřekla bys, anebo řekla, jak to bylo těžký, když jsme v té knížce to chtěli udělat tak, aby to nebylo okaté, aby člověk skutečně to neviděl na první pohled, ale teprve s těma přimouřenýma očima. Někdo nebyl schopen tu Hrušku tam vidět a někdo ji viděl moc brzo.
My jsme to vyřešili, protože ve zvuku, že to nejde nějakým způsobem, tak jsme to vyřešili tím, že jsme dali do bukletku, který je přiložený k tomu našemu zvukovému vydání, že tam je ta stránka z knížky, kde to, kdo bude chtít to vidět, tak to uvidí, že tam je ta hruška z těch bílejch řek, které jsou v té stránce. Tak jo, tak já ještě počkej, co, to už jsme asi probrali všechno, tak jenom v podstatě já se teď jenom s tebou asi rozloučím a poděkuju ti, no já nevím, jestli, ne, jestli já jsem máš spokojen, ještě něco spokojen. K tomu. Mě jenom překvapilo, že to tak uteklo. No. No, jako v každém případě ti strašně moc děkuji za to, že s tebou vůbec můžu pracovat, protože je to opravdu spíš jako dar nebo požitek nebo něco, co se jen tak každému nepřihodí, takže si toho strašně moc vážím a jsem moc ráda, že no, s námi vůbec spolupracuješ. Já bych byl rád, kdybychom ještě někdy zapracovali spolu. To bych taky moc ráda. Tak se měj moc hezky a buď zdravý a ať se dobře daří tvé ženě, tvým dětem a máte krásný výtah. Jo, to je krásný pozdrav, buďte zdraví. Tak já taky řeknu posluchačům, buďte zdraví.